Na standardní produkci firmy Condor je tohleto půko docela salonní záležitost. Je to takový elegantní, já bych si ho klidně splet se Spiderkem. Bez legrace. Nemá to ještě tu přesnost toho Spiderka, ale hodně se tomu blíží. A ten tvar je podobný právě jednomu půku, který Spiderko vyrábil, možná, že ještě vyrábí. Ale 1095 uhlíkovka na čepeli už nás na omylu nenechá, že to Spiderko není, protože pokud vím, tak firma Spiderko tuhle ocel v životě nepoužila. A tohle ten průřez rukojeti pravděpodobně zatím taky ne. To takový trojúhelník, nebo spíš srdíčko. Srdíčko se dá vždycky přirovnat i k jedné části těla. Nebudu zmiňovat. Ten úchop je zajímavý, zvláštní. Takový trošku tvarování jako u japonských kuchyňských nožů. Tou špičkou dopředu. Tak, aby tady jste měli opřenou dlaň o tu širší část a zaplouvám do té dlaně. Není to úplně nepříjemný, ale asi bych si na to musel zvyknout. Když jsem ho měl poprvé v ruce, tak mě to vůbec nešlo. Přes prsty teď už docela si zvykám. A je mi docela sympatický. Zvlášť, když si uvědomím potenciál té čepele, která půjde břitvově vybrousit poměrně snadno při 1095. No a zase je to pokrok firmy Condor do vyšších sfér, protože ten jejich primitivismus je zajímavý a funguje, ale proč neskusit ještě něco jiného? Co bych teda totálně nesnes, je to penisový pouzdro, protože to mě totálně, při focení jsem se málem zbláznil, protože mi to padalo. A tohle bych nesnes, aby se mě to někde blimbalo u pásku, to bych muselo jít do jiného pouzdra. Ale vím, že to je standard pro ty skandinávské země, takže to asi nějakou tu funkci má, je to, když si sednete, tak se to nějak prostě sklopí, netlačí to. Tomu to chápu, to rozumím, ale celý den bych s tím nechodil. Můj názor, nikdy jsem takový pouzdro nepoužil, takže třeba jenom nevím, o čem mluvím.